Čau lidi, vítejte u 23. zápasu této sezóny, ve kterém nás dneska čeká souboj mezi pardubickým Dynamem a třineckými ocelářemi. Tady máme třineckého golmana Jakuba Štěpánka s číslem 30 a proti němu se dnes postaví nikdo jiný než Pavel Kantor s číslem 41. Ve Werk aréně se zdá být všechno připraveno a zápas může začít. Na vhazování Robert Kousal, proti němu Vrána. Vrána byl úspěšnější. Gernát. Stránský. Výborně Michal Vondrka. Po něm už ale Jan Zdráhal. Nachází rozjetého Tibora. Radoslav Tibor! Dobrá střela, ovšem mimo bránu třineckého golmana Štěpánka. Zdráhal. Vondrka, střela z otočky. Michal Vondrka ovšem netrefil bránu třineckých ocelářů. Na druhé straně teďka výpad třineckých hráčů a je to gól. A je to Martin Růžička, který se prosadil, no a posílá třinecké oceláře do vedení 1-0 po skvělé spolupráci s Matějem Stránským, který mu předložil kotouč vynikajícím způsobem, no a Martin Růžička jenom uklidil za záda Pavla Kantora, který byl v této situaci téměř bezmocný. Gernát. No a pro Dynamo to je velice nepříjemná situace, neboť dostalo jako první gól a navíc teďka jeden z hráčů Pardubic fauloval a vypadá to na Juraje Mikuše s číslem 2, takže slovenský obránce posílá Pardubice do oslabení, no a třinečtí oceláři si zahrají první přesilovou hru v dnešním zápase. Stránský, Rot, dobrý zákrok Pavla Kantora, ale třinečtí hráči zůstávají stále u kotouče, až teď Harju ukořistil puk. Stále Johan Harju trefil jednoho z obránců, Látal, Zacharčuk. Ovšem přišel o kotouč a dopředu míří Aaron Chmilevský. Chmilevský se řídí sám na Kantora, ovšem Pavel Kantor chytá vyloženou šanci Aarona Chmilevského. Skvělý zákrok pardubického golmana, ale na druhé straně Látal. Výborně Jakub Štěpánek, který si připsal velice důležitý zákrok. Harju bojuje o kotouč s Galvinčem. Galvinč ovšem úspěšnější. Stránský. Stále Matěj Stránský a výborně teď Juraj Mikuš, který odčinil to svoje zaváhání před několika málo minutami, kdy byl vyloučen. Pardubice jsou nyní už v plném počtu. Tady je u kotouče první Jan Zdráhal. Na středu kluziště má volného Látala, také mu přihrál. Látal! Dobrý pokus Martina Látala, skvěle Štěpánek. Zdráhal. Vladimír Svačina nemůže pokračovat, neboť by byl pískaný offside. Nakonec to pardubičtí hráči vyřešili dobře. Látal, ovšem zblokovaná přihrávka. Dozadu musí spěchat Svačina. Znovu Jan Zdráhal. Zdráhal je rozjetý, ovšem ve slibné pozici. Zlomil hůl při střele, takže to je velikánská škoda pro Dynamo. A na druhé straně další nebezpečná situace. Výborně Pavel Kantor. Chmilevský zachytil nepřesnou přihrávku Látala. Vladimír Rot, Chmilevský, znovu Rot. No a to byla velice nepříjemná šance. Vynikajícím způsobem se tam zapojil Vladimír Svačina, který pomohl Kantorovi. Zdráhal. Nepřesná přihrávka, dopředu míří Matěj Stránský, který nedává gól. Výborně Michal Vondrka, který mu na poslední chvíli vypíchl kotouč. Vondrkův pokus, skvěle Štěpánek. Stále tam na ledě leží ta zlomená hokejka Jana Zdráhala. Pozor teď ale na Ondřeje Kovařčíka. Stále Kovařčík! Výborný zákrok Pavla Kantora. Ondřej Kovařčík ale stále u kotouče. Hrehorčák. Výborně ho obral Robert Kousal. Stále Kousal. Ovšem, třinečtí hráči ho odzbrojili od puku Vondrka. Voráček, nyní už Holund. Paulovič. Holund má to na střelu kanadský obránce, ovšem netrefil bránu, neboť jeho střelu zblokovali obránci třineckých ocelářů. No a to bylo to poslední, co nám první třetina nabídla. Hokej to je zatím nahoru dolů, velice zajímavé utkání. No a
Třinečtí oceláři zatím vedou po první třetině 1-0. Jak to vypadá se střelami? Oceláři vedou 5-4 v této statistice, no tak uvidíme, co nám přinese druhá třetina, která bude za malou chvíli odstartována. Na vhazování připraven Robert Kousal, proti němu Petr Vrána. Kousal byl neúspěšný v tomto souboji, znovu Vrána u puku. Nepřesná přihrávka Vrány u kotouče Mikuš. Ovšem špatně přihrál, no a Růžička prověřil Pavla Kantora hned na začátku druhé třetiny a to vůbec nebyla špatná střela Martina Růžičky. Skvělý zákrok. Pavla Kantora ji zastavil, ale pozor teď na tuto šanci Vondrka. Ve vyložené situaci Michal Vondrka selhal. To je veliká škoda pro Dynamo. Na druhé straně ale Stránský. Pomelice. Neskutečná ovšem. Skvěle Kantory na podruhé. Pavel Kantor chytá vynikajícím způsobem a drží Dynamo při životě. Vondrka a Štěpánek má po delší době nějaký zákrok. Kotouč raději přidržel, takže to znamená, že hra se bude stěhovat do útočného pásma Pardubic. Na vhazování připraven Patrik Poulíček. Ovšem neúspěšný, Musil, Galvinč, Marcinko. Skvěle ho zastavil jeden z obránců, byl to Kolář. Ale Marcinko zůstává stále u kotouče, ještě Hrňa. Skvěle zase Pavel Kantor, teď výborná přihrávka Mandáta na Svačinu, který trefuje tyčku. Tak to je velikánská smůla pro Dynamo. Co teď ještě Poulíček, backendový pokus, Guntis Galvinč ho dokázal zblokovat. Zacharčuk a tohle Stěpan Zacharčuk nevyřešil úplně ideálním způsobem, neboť byl pískaný offside, takže pardubický útok je pozastaven a hra se stěhuje do středního pásma. Tam je připraven Harju a Marcinko. Tomáš Marcinko vyhrál tento souboj. Chmilevský, skvěle Kolář, který mu vypíchl kotouča. Denis Kusí se řítí sám na Štěpánka, dává gól! Denis Kusí srovnává na 1-1. Fantastická akce tohoto útočníka Pardubic, který kopl do bruslí. Denis Kusí, jak je známo, je velice rychlý bruslař a teď to ukázal vynikajícím způsobem. Ujel všem třineckým obráncům a nekompromisně zavěsil. Jakub Štěpánek byl po tomto pokusu bezmocný, ale pozor na chybu Zacharčuka. Kovařčík! Skvěle Pavel Kantor. Látal. Harju předává znovu Látalovi. Martin Látal má čas na střelu. Dobrý pokus, ovšem mimo bránu Jakuba Štěpánka. Kotouče nyní až u Kantora. Holund. Voráček. Nepřesná přihrávka Voráčka. Pozor, je to gól! Michal Kovařčík dává gól a posílá třinecké oceláře opět do vedení. 2-1. No tak tohle byla velikánská chyba Tomáše Voráčka, který nepřesně rozehrál. No a Pardubice jsou za tuto chybu potrestány tím největším způsobem, protože Michal Kovařčík s číslem 87 posílá Třinec opět do vedení. Na vazování nyní Rolinek, ovšem neúspěšný. Ondřej Kovařčík. Voráček. Hrehorčák ale nemůže pokračovat, neboť byl pískaný offside, který zastavil Patrika Hrehorčáka, takže hra se bude stěhovat do středního pásma, tam už působí Tomáš Rolinek, ovšem neúspěšně, Vrána, Gernát, Vrána, stále Vrána a výborně Pavel Kantor, který má kotouč někde mezi svými betony, to byl velice důležitý zákrok pardubického golmana, který včas dokázal sklapnout svoje betony, no a to se stalo zásadním momentem. Doudera. Dobrá střela Milana Doudery a Pavel Kantor musí být znovu připraven. Milan Doudera tentokrát vyzkoušel pozornost pardubického golmana, ovšem ten si znovu poradil. Na vhazování nyní Tomáš Rolinek a to úspěšný Voráček. Nachází Matěje Blimla.
stále blimul, zkusil to z velkého úhlu, ale Jakub Štěpánek zůstává i nadále pozorný. Ale dobře to Matěj Blimil vyzkoušel, ovšem Jakub Štěpánek si s jeho pokusem poradil skvělým způsobem. A kotouč přidržel, Zdráhal, dobrá střela Jana Zdráhala a Dynamo srovnává na 2-2. Fantastická střela pardubického obránce, na kterou Jakub Štěpánek nedosáhl. Jen se na to podívejme, tohle Jan Zdráhal umí. Střela, která měla vynikající parametry a skvělou rychlost. To byla opravdu neskutečná dělovka, kterou Jan Zdráhal vyslal na svatyni třineckých ocelářů. No a střela to byla nekompromisně přesná a to znamená, že Dynamo srovnává na 2-2. Tak to je velice důležitý moment, který Dynamo může nakopnout ve zbytku zápasu. Růžička nyní ale u puku. Stále Martin Růžička, brána! A to bylo asi břemno, které teď zvonilo za kantorem. Tak to je velikánské štěstí pro Dynamo, ještě Růžička! Vynikající zákrok kantora, Vondrka, Mikuš. Má rozjetého Tibora na pravém křídle, ovšem Radoslav Tibor byl teď tvrdě sražen. Růžička, brána, dobrá střela brány a kantor na dvakrát, ale přeci jenom likviduje tento pokus třineckého útočníka. No a to bylo to poslední, co nám druhá třetina nabídla, byl to hokej, myslím si, ještě lepší než v třetině první. Třinečtí oceláři vyslali už na bránu Pardubic 15 pokusů. Pardubické Dynamo vystřelilo na bránu třineckých ocelářů 8krát. Takže v tomto ohledu jsou aktivnější hráči Třince, ale co je důležité, stav zápasu je 2-2 a to je pro Dynamo velice nadějný stav. Tak uvidíme, jak se s tím pardubičtí hráči poperou ve třetí třetině. Navazování Kousal, proti němu Vrána. Vrána znovu uspěl. A Vrána je znovu u puku. Dobrý pokus, ovšem mimo bránu Pavla Kantora, ale nechybělo mnoho. Skvěle teď zapracoval Vondrka, který si našel ten kotouč v takové schrumáži. Tibor a byl faulovaný. Radoslav Tibor byl faulovaný, ještě dokázal vystřelit, ale to bylo vše, co Pardubice dokázali v ponechané výhodě předvést. No a na trestnou lavici si půjde odpikat dvouminutový trest Martin Gernát s číslem 28. Takže pro Dynamo to je úplně první přesilová hra v dnešním zápase. Tak uvidíme, jak se s ním pardubičtí hráči dokáží vypořádat. Musil. Nedokázal vyhodit kotouč, ale tady Red Holland nahrál Látalovi a ten nemůže pokračovat, neboť byl pískaný offside, takže ten posílá hráče do středního pásma, konkrétně na vazování Chmilevsky proti němu Harju. Chmilevsky úspěšný, Svačina skvěle obral Douderu, Zacharčuk. Zacharčuková přirávka, nachází Svačinu a ten dává gól. Dynamo využívá přesilovou hru a dostává se do vedení 3-2. A byl to Vladimír Svačina s číslem 33, který posílá Pardubice do vedení. Velice důležitý gól, který Vladimír Svačina před malou chvílí zaznamenal, ale je třeba pochválit i ruského zadáka Stěpana Zacharčuka, který skvělou přesnou přihrávkou, tady to můžeme vidět, našel úplně volného Svačinu, který neváhal a doklepl téměř do odkryté brány Jakuba Štěpánka. No a to nemůže znamenat nic jiného, než že Pardubice přejímají otěže tohoto zápasu a dostávají se poprvé do vedení 3-2. Ale třinečtí oceláři určitě ještě neřekli poslední slovo. U kotouče ovšem ale teď pardubičtí, konkrétně Mandát Poulíček a je to 4-2. Tak to je fantastická souhra. Tentokrát je Jana Mandáta a Patrika Poulíčka, která přináší Pardubicím už dvougólové vedení. To byla opravdu teďka fantastická pasáž pardubického Dynama, která jim během několika málo minut přináší dva góly a mohou to být góly velice
důležité a možná i rozhodující, ale do konce třetí třetiny zbývá ještě hodně času a uvidíme, jak na to třinečtí oceláři budou reagovat. Doudera, Hrňa, dobrá střela Erika Hrni, výborně zakročil Pavel Kantor, Marcinko, Zacharčuk, Kolář, Vladimír Svačina si přebírá puk, stále Svačina, výborně Doudera, ale Mandát ještě nevzdal souboj. Třinečtí hráči ovšem Kotouč ukořistili, Růžička, Marcinko, prudká střela ovšem mimo bránu Pavla Kantora. No a třinečtí hráči teď začínají presovat. Kousal, výborně vybojoval Kotouč, Mandát, Jan Kolář, trochu neobvyklá pozice pro pardubického obránce, ale dobře to teď Jan Kolář vymyslel a vyzkoušel pozornost Jakuba Štěpánka takovým spíše lehčím nahozením, ale Jakub Štěpánek raději skryl Kotouč ve své lapačce, takže vhazovat se bude před bránou třineckého golmana. Na vhazování Kousal, ovšem neúspěšný, David Musil, vrána u puku nyní, Galvinč, Guntis Galvinč předává Matěji Stránskému, vrána a fantastický Kantor svým pravým betonem, ale ještě Stránský, znovu pardubický golman v akci, Vondrka, Mikuš, má prostor, také nachází volného Tibora, Tibor, dobrý pokus, ovšem Kotouč zblokoval David Musil, vrána, stále Petr Vrána nabral velkou rychlost, Stránský, Guntis Galvinč, Musil a Kantor má další zákrok na svém účtě. Fantasticky chytá Pavel Kantor v dnešním zápase, poslední zápasy obecně chytá Pavel Kantor opravdu vynikajícím způsobem a je to jeden z nejlepších hráčů pardubického Dynama. A znovu pardubický golman v akci po střele Davida Musila. Pavel Kantor si připisuje další úspěšný zákrok v dnešním zápase. Hra ale zůstane před pardubickým golmanem na vazování Harju. Ovšem neúspěšný Musil! A Pavel Kantor znovu kryje pokus Davida Musila s číslem 6. No tak, teď to je pasáž třineckých ocelářů, kteří musí tímto něco dělat, protože stav je pro ně velice nepříznivý. Co teď Ondřej Kovařčík? Musil, znovu Ondřej Kovařčík. Michal Kovařčík! Bratrská dvojce Kovařčíkových teďka zaúřadovala, ovšem Michal netrefil bránu pardubického Dynama. Musil teď skvěle obral Husého. A Kantor má další, tentokrát lehčí zákrok. Kusí. Látal, Martin Látal, stále u puku, trefil ovšem Galvinče, vrána, Hrehorčák a pozor, Štěpánek je odvolán ze své brány, no a to znamená, že máme tady powerplay, 47,5 sekundy před koncem třetí třetiny, to zkoušejí třinečtí oceláři v šesti bez golmana, no tak to se na to podívejme, třinečtí hráči teďka velice riskují, ale nic jiného jim také nezbývá, Růžička, Kantor má další zákrok na svém kontě. Fantasticky chytá Pavel Kantor v dnešním zápase a má další zákrok na svém účtě. Na vhazování nyní už Kousal, ovšem neúspěšný, Gernát, Adamský, vrána, dobrý pokus Petra Vrány, ovšem mimo pardubickou bránu, Kousal, Robert Kousal uklízí do prázdné klece a to je poslední tečka v dnešním zápase nejspíše, protože třinečtí oceláři už prohrávají 5-2, no a to bude už velice složité ve zbytku utkání. Už pouhých 30,5 sekundy zbývá do konce zápasu, tak to už budou mít třinečtí hráči opravdu těžké. Dá se říci i nereálné, ale pozor ještě na Matěje Stránského, Stránský! Kantor vykopává. Štěpánek si zahraje, Doudera byl tvrdě dohrán Tiborem. Ale Milan Doudera stále zůstává o Kotouče, ale špatná rozehrávka třineckých ocelářů, Kousal, Stránský,
Skvělého Zacharčuk presuje, ovšem Stránský stále u puku vrána. A Kantor má další velice důležitý zákrok, který ukončil tento zápas. Pardubice získávají další velice důležité 3 body do boju o záchranu. To je velice nadějné pro Pardubice, protože si odvážejí 3bodový zisk z ledu třineckých ocelářů, kteří jsou momentálně na 2. místě v Tipsport Extralize, takže to je velice důležitá a cenná výhra pro Pardubice a pardubičtí hráči jsou velice šťastní z tohoto úspěchu, jak jsme mohli vidět. Pojďme se podívat na statistiky, které udávají, že třineští oceláři vyslali na bránu pardubického Dynama 26 pokusů, z toho pouze 2 byly úspěšné. To jenom vyzdvihuje dnešní výkon Pavla Kantora, no a naopak pardubické Dynamo vyslalo na bránu třineckých ocelářů pouhých 13 střel, z toho 5 padlo do sítě, takže na druhé straně Jakub Štěpánek dneska příliš nezářil. Pojďme si ale říci 3 nejlepší hráče dnešního zápasu. Jednu hvězdu získává pardubický obránce Jan Kolář, který si připsal 2 asistence. 2 hvězdy získává Pavel Kantor, který dneska držel svůj tým neuvěřitelným způsobem. Připsal si 24 zákroků a 92% úspěšnost a 3 hvězdy získává třinecký útočník Michal Kovařčík, který dneska dokázal jednou skórovat. Takže tohle bylo z dnešního zápasu všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo a u dalšího zápasu ze hry NHL 20. Ciao!